Hledáte zrekonstruovaný rodinný dům? A co byste řekli na tenhle? Už za malou chvíli vám ukážu celý interiér, včetně krásně zrekonstruované koupelny. Mé jméno je Martin Štěrba a více než 3 roky pomáhám lidem s koupí a prodejem nemovitostí v okrese Nový Jičín. A je tenhle dům opravdu to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Dům je v obci Jeseník nad Odrou, která byla v roce 2013 vyhlášena jako obec roku. Je zde lékař, škola, školka, potraviny a do práce se dostanete pohodlně autem, autobusem nebo třeba vlakem. V prvním patře domu najdeme pracovnu, ložnici a dětský pokoj. A líbil by se vašim dětem tento slunný pokoj s výhledem do zahrady? A koupelna? Ta je zde taky. A v přízemí potom je druhá koupelna. Herna pro děti, kuchyň a obývací pokoj. Obývací pokoj je spojený s jídelním koutem a kuchyňskou linkou. Takže když vám přijde návštěva, tak budete mít dostatek prostoru, abyste se pohodlně s vašimi přáteli usadili v této pohodlné sedačce a společně se bavili. V této kuchyňské lince je dostatek úložného prostoru, pracovního prostoru, jsou zde vystavené spotřebiče jako chladnička nebo horkovzdušná trouba, takže vaření je zde opravdu radost. Jak již bylo řečeno, v přízemí je nová koupelna, kterou budou obdivovat vaše návštěvy, stejně jako obývací pokoj a kuchyň. Tak co říkáte na dům? A co tahle skvělá koupelna? Také si dokážete představit horkou koupel v téhle rohové vaně? Pokud ano, tak mi ještě dnes zavolíte. Rád vás vezmu na prohlídku. Mějte se pěkně a těším se brzo na viděnou.